Představit vaši firmu nebo aktivitu stručným, efektivním a jednoduchým způsobem nebývá snadné. Zejména pokud jako obchodník získáváte nové zákazníky, dobré představení firmy vám může velmi usnadnit váš celý obchodní rozhovor. Při představení firmy vám zákazníci nedají pozornost na příliš dlouhou dobu a proto se snažte, aby celé toto představení bylo co nejkratší. Ideálně v rozsahu 1 až 2 minut. První důležitou věcí, kterou je potřeba udělat, je stručně vašim zákazníkům říct, co děláte. Vyrábíme tuto věc, poskytujeme takovouto službu nebo prodáváme tento produkt. Stručně a jednoduše tak, aby tomu zákazníci rozuměli. V druhém kroku pak řekněte, jaký problém zákazníkům pomáháte řešit. Pokud byste totiž neřešili žádný problém, pravděpodobně o spolupráci s vámi nebude mít příliš mnoho zákazníků zájem. Takže vysvětlete ve druhém kroku, jaký problém zákazníkům pomáháte vyřešit. V dalším kroku řekněte, v čem spočívá vaše hlavní odlišnost. V čem jste jiní, nebo co děláte jinak, než vaše konkurence nebo kdokoliv jiný na trhu, který se zabývá podobnou věcí nebo dělá klidně to samé, co děláte vy. A ve čtvrtém kroku řekněte, proč by mě to jako zákazníka mělo zajímat. Proč já jako zákazník mám začít spolupracovat právě s vámi, nebo mám začít kupovat daný produkt právě od vaší firmy. Takže ještě jednou. Uveďte stručně, co děláte. Popište zákazníkovi, jaký problém mu pomáháte řešit. Řekněte mu, v čem spočívá vaše hlavní odlišnost. A řekněte mu, proč by ho to jako zákazníka mělo zajímat. Tento rychlý a efektivní způsob vám pomůže udržet pozornost zákazníka, efektivně představit vaši firmu a navíc vyvolat zákazníkovi chuť dozvědět se víc o vaší aktivitě nebo o produktu, který dodáváte nebo prodáváte.